takhle, to bude určitě pro vás asi pohodlnější, otočte se možná, protože se budete, jinak se vám bude špatně koukat, neuvidíte nic. Dobře, dělejte si pohodlí, takže já vás vítám u detektivní hry Vražda v pivovaru. Je to dneska takzvaná předpremiéra generálka, no prostě je to úplně jedno, jak to nazvu, protože je to první představení a první představení je vždycky první a je to vždycky premiéra. I kdyby to byla jako, že generálka, to je takový alibi pro to, když to spletou, že vlastně to mají nárok, jo? No, poslouchejte. Ale prostě mají na to jakoby nárok. Ale je to první představení, takže oni si to užijou a zároveň budou nervózní, prostě jako kdyby to byla premiéra, protože je to premiéra, je to prostě první, to nikdo neodpáře. Pak jsem jenom chtěla poprosit, abyste si vypnuli telefony, ano, a radši se podívejte, protože pak vám je vždycky trapný, já to znám. Ježišmarja, ten chlapec na hluchne nebo spí, to je hrozný. Hele, víš, že jsem ti říkala, že máš být ve střehu, že přinesu to maso, co jsem ukradla v kuchyni. Ty ho pak hodíš domů, ale nesmí to vidět Eda. Však neznáš, když se tady motám na place mezi hostama. Ferdo! Co je, Božka, co blbneš? Já jsem se těle. No prosím tě, přinesla jsem to maso, co jsem ti o něm říkala a nekřič tolik, když nás tady někdo uvidí, třeba Eda. A máš to maso? Viděli jste někdy něco takového? Prosím tě, tady máš to maso a odnes ho domů. Jo, jen to dopiju, až jdu. Bože můj, Boženo. tohle mám domů. Co tak děláte? Já jsem... Kolikrát vám mám říkat, že mezi hosty nemá kuchařka co dělat. Ještě jednou vás tady uvidím a máte výpověď. Ale pane Eduarde, nezlobte se, já jsem potřebovala tady jenom manželovi něco moc důležitýho říct. No, něco důležitého mi přinesla. Okamžitě odejděte. Ano. My z vás cítit kuchyně. Já už jdu, já jsem to nedělala. Já se vám, panstvo, omlouvám za ten výstup, ale domníváme se, že jídlo je i estetická záležitost a my vám nemůžeme kazit náladu přítomností nějaké kuchtičky. I když svíčkovou dělá znamenitě, že? Ale dneska bych vám doporučil něco pikantnějšího, protože máte mimořádnou příležitost řízeň spláchnout během z naší nové várky a myslím si, že velice povedeme. Ano, slyšela Marie, jí se můžete objednávat, nenechte se rušit, příjemnou zábavu, dobrou chuť. Já dneska vám to nějak trvá. Maruško, já teď odejdu, pak to zaplatím, až se vrátím. Jo, dobře. Tady máte. Děkuji. Slečno, mohla byste na moment? Tak slečno, slyšíte mě? To voláte na mě? Ano, mohla bych s vámi mluvit. No tak co je? Já tady mám lidi, nemám času na zbyt. No tak víte, ono teda jedná se o poněkud diskrétní záležitost, tak kdybychom mohli spolu třeba... No a mluvte, já nemám žádné tajnosti. Znáte pana Jindřicha Němce? Ne, sem chodí spousta lidí a vůbec možná, že kdyby ho viděla, tak bych si vybavila. No, takže já myslím, že ho znáte velice dobře. Opravdu si nikoho takového nevybavuju. A vůbec nechápu, proč se mě na něj ptáte. A kdo vlastně jste? Jmenuji se Žofie Němcová. Takže vám již jistě došlo, že jsem jeho manželka. Jistý zdroj mě upozornil, že s mým manželem udržujete poměr na poněkud důvěrnější úrovni. Takže ráda bych vás upozornila, že je to krajně nevhodné a důrazně vás žádám, aby se to okamžitě skončilo. No dovolte. Na tohle já nemám čas. A navíc musím do kuchyně. Tak viděl
Měla. Jenomže když jsem vyslechla tvůj odpolední telefonát, jak někomu slibuješ, že večer určitě přijdeš do krčmy, tak jsem svůj časový harmonogram poněkud přehodnotila a rozhodla se, že ti dnes budu dělat milou společnost. No, to mám opravdu radost, že jsi mě jako poslouchala, ale tvoje společnost je mi, miláčku, velmi milá, ale neříkala si, že máte velmi důležitou schůzku ohledně pletení čepic pro děti z chudobince. Ale, miláčku, a prosím tě, s kým, že máš dnes tady tu schůzku? A kolik těch čepic asi řádově? Desítky, stovky? Jindro, nech tu. Já tady mám schůzku, no. No. Schůzku tady mám s Edou. S Edou? No přirozeně s Edou, Edovi to tady patří. Eda si se mnou tady dal schůzku, aby jsme se, protože mu dozrálo ve sklepě pivo. A on mi chce dát ochutnat tu svoji várku, víš, aby to nechutnalo jako posledně. A takže se budeme bavit o pivu, takový chlapský řeči, znáš to. Vlastně neznáš, ale určitě tě to nebude vůbec bavit. Tak dlouho se chodí se čvánem provodu. Šofinko, já jsem moc rád, že jsi tu přišla, ale ujišťuji tě, že se tady bude nudit. Až se ucho utrhne. Jaký ucho? Nepřišel jsi náhodou za Marí? Šofie, já si opravdu myslím, že by si měla jít do ženského spolku, projednávat ty čepice a třeba rukavice. Buď aktivní, představ si to, jako ty děti budou mít radost, země, budou mít rukavice, budou mít čepice. Jindřichu, já teda opravdu nevím, proč zrovna teď se mnou chceš bavit o rukavicích a čepicích. Odpověz, prosím, na moji otázku. Já už jsem ti to odpověděl. Já jsem přišel za Edou řešit to uvařený pivo, uzrálý pivo. A jestli tě to uklidní, drahoušku, tak já objednám drožku a můžeme jít spolu domů a za Edou se můžu stavit kdykoliv jindy. No, pivo se neskazí ani nevypije. To by bylo opravdu báječné. Dobrý večer. Dobrý večer. Koukám, že dneska se nezdržíte. Spohled! No trochu rychlej, vždyť to bude fakt hnusný. Marie! Jindřich tu byl s Žofí. Proč? Děje se snad něco, o čem nevím? Udělala mi tady scénu především, ale to všichni viděli. Ale mě už to nebaví. Už rok mi slibuje, že to vyřeší a furt nic. Ale jestli to neudělá, tak to vezmu do svých rukou a bude. Opovaž se. Něco prozradí. Ještě nenastal ten správný čas. Máme dohodu, tak si ji drž. A udělej mi pivo. Dobrý den, máte objednáno? Tak počkejte, no přestávku. Dobrý den, máte objednáno? Dobrý den, máte objednáno? Teď jsem přišla. Dáte si naše výborné pivo, tadyhle krásné vypadá. Já si dám vodu. Vodu? Ale opravdu naše krásné chmelené, nedáte si? Vodu, prosím. Jo, vím, snad doma neteče voda. Tak to bylo. Byla tady Žofie a určitě má nějaký podezření. Ještě nikdy nezrušila schůzi v ženském spolku. Jen tak se mi podařilo uchlácholit a posadit do trošky. Jindřichu, kamaráde, poslouchej. Já už tě nemůžu dál kryt. Tohle je solidní podnik a nemůžeme si žádný skandál dovolit. Hele, naše nová várka ochutnej.
Já vím, že se nezměníš, na to, že znám už dost dlouho, ale seš hlupák. Ty se tady táháš s takovýma nickama, jako je Marie, a přitom máš doma žofy, takovou úžasnou ženu. Hele, já vím, že se opakuju, ale kdyby si tenkrát vybrala mě, já bych jí na rukou nosil. Je tak něžná, tak milá, tak chápající. Chápeš, tady ty okamžiky mě vždycky dostanou. Když prostě začnu trochu žárlit, protože vidím, že někomu na žofii záleží. Nedívej se na mě tak. Samozřejmě, že ji miluju, ale ty ostatní miluju taky. No. Ale monogamie není přirozená. Já bych byl velice rád monogamní. Bohužel láska mýho života je zadaná a jinou, která by se jí aspoň trošku podobala, s kterou bych jí mohl srovnávat, jsem nenašel. Monogamie. Tady můžeme udělat anketu, prostě. Kdo si myslí, že monogamie je přirozená, tak Také to mají těžké. zavřete oči. Všichni zavřete oči. Na chvíli. A potichu nekoukáme se do sebe. Jo, zavřeme oči. A ten, kdo si myslí, že monogamie není přirozená, tak zvedne potichu, aby ho neslyšel. Manžel, jo. Tak, a potichu dáme ty ruce dolů, jo. Tak vidíš. Vidíš, ale pro začátek jeden chlap a dvě ženský, co jsou pro monogamy, to není špatný. A navíc ještě záleží na okolnostech, víš? Ano, uznávám, může se stát, někam přijdete, někdo vám padne do oka, románek je na světě, ale to je věc náhody, ale to není tvůj případ. Ty, který vyrážíš do ulicu s jasným cílem, nevrátit se domů dřív, dokud nenabodneš další trofej do své sbírky. Tak co, jak ti chutná to moje pivo? Jo, jde to. Tak samozřejmě, tak dobrý jako tvoje není, že? Není, no. Ale už mi šlapeš na paty. O to se, kamaráde, snažím dlouho, ale pořád tomu něco chybí. Sice nerad, ale musím uznat, že váš pivovar je na špici právě. A jen tak mezi náma, to tvoje pivo mi opravdu chutná více než to naše. No mě taky, jako, ale to není moje zásluha. Hele, já jsem zdědil recepturu po předcích a ty jsi začal, tak říkajíc, od píky. Až tu svoji recepturu předáš svým dětem a ty svým dětem a ty dalším a dalším generacím, ono se to taky vylepší. Stejně je to neuvěřitelné, že se ta receptura podařila tak dlouho utajit. Tolik generací se to tajemství neprozradilo. To pěkně mě slyšíš, kamaráde. Víš, tenkrát, když umřel tvůj otec, tak jsem si myslel, trošku jsem doufal, že mě vezmeš do svého pivovaru jako parťák. Ale dobře víš, že to nejde, že partnerem se může stát pouze někdo z rodiny. Ta receptura se předává z otce na syna. Já jsem po 18 letech se jí musel naučit aspoň. No a můj otec mě ještě na smrtelný posteli z ní zkoušel. Ale je to dobře vymyšlené, je tady a nikdo nám ji neukradne. No. Počkej, tak to nikdy nikomu, třeba Žofy, nějaký slabý chvilce, znáš se, že jo, tak neprozradil. Víš, jak jsou ženský rafinovaný. Žofy tohle vůbec nezajímá. Vždycky to byla taková poslušná, hodná ženuška. Sakra, teďka začala žádlit, co budu dělat? Hele, nedáme si něco ostřejšího. Kde máš bourbon, pojď. Ono ti nechutná. Ale Moje pivo ti nechutná. Ale prosím tě,
Jenom potřebuji spláchnout to určeno podezírání. Já sem nebudu moc chodit tak často. No, neboj se. I když s tím, jak se chováš, nesouhlasím, já ti alibi vždycky udělám. Hele, tak, pojď na ten bourbon. No tak, do kanceláře. Martě, zas tady byl Jindřich. Je tady poslední dobou nějak často. Prosím tě, na něj nemůžeš žádlit. A navíc tady byla i jeho paní. Vždyť já jsem viděl, jak se na tebe díval. Jako by tě chtěl sežrat. Prosím tě, když je to starý páprda. Starý páprda, ale mlsnej. No tak odpověz mě asi. Ježiši, omlouvám se. Vidíš, co děláš? Odveď paní na záklon a jdi suché a čisté ruční. To jste chtěl, abych si dala pivo. No, to by se na to nestalo potom. Ach jo. Byste si dala pivo, a se to tak nestalo. Ahoj, Maruško, už jsem tady. Tady je moje místo. Dneska si musíš ale sednout tamhle. No dobře, ale jsem zvyklý sedět Já tady. vím, já ti přesu čerstvý pivo, jo? No dobře. No. Tady to mokrý, tak opatný. Maruško! Maruško, to je tu tak sluší. Ty se rozčiluje. Maruško, ty moje. Maruško. Tak já jsem tvoje, jo? Tvoje Maruška. Byla tady tvoje paní. Slíbil si, že jí to řekneš. Já jsem chtěl, ale Kdybych ti neslíbila, že to nechám na tobě, tak bych to tady především řekla. Už by možná bylo na čase jí říct pravdu, ne? je to moje žena, ne? Já ji nepustím. Tak já nevím, tak pojď, já ti nějak to. Je to věno komůrky. Jo, pojď, nějak to tam spolu vyřešíme. Žofie, za mnou jde Žofie. Eduarde, Žofie, co tu děláš? Děje se něco? prosím tě, Edo, řekni mi pravdu. Pravdu? Jakou pravdu? Neponižuj mě. Já dostala jsem anonymní dopis, že Jindřich udržuje poměr s tvojí číšnicí, s Marií. Žofie, já vůbec nerozumím tomu, co říkáš. S Marií? To ne, to není možné, to bych si musel všimnout. Já nikdy bych si nebyla myslela, že se budu chovat jako hysterická žánivka, ale já už prostě nevím, já se nemůžu na nic soustředit, já nemůžu spát, nemůžu jíst, já prostě potřebuju vědět, jestli je to pravda. Já mám pocit, že zešílim. Bojím se, že něco provedu. Žofie, prosím tě, co to říkáš? To jsou strašné věci. Prosím tě, Edo, já vím, že ke mně chováš určité sympatie. Ano, možná jsem kdysi udělala chybu, když jsem si zvolila Jindřicha a ne tebe, ale... Žofie. No, prosím tě, jako ano, jsi můj nejlepší přítel. A prosím, řekni mi pravdu. Je to tak, že má Jindřich poměr s tou ženskou? Není to tak, Žofie. Jindřich tady nemá s nikým poměr. No, ale... On chodí za mnou. No tak ale, dobře, ale kde teda je? Kde teda teď je, když má být tady s tebou? Prosím tě, Žofie. Ne, to prosím tě. Ne. Pojď se mnou do kanceláře. No, Ano, ano. hele, uklidníš se. No. Odpočni se. Ale tak- Mám v nové sofa, jako, dá se trošku do pořádku a v klidu. Žofie, v klidu si promluvíme. Dobře. Ty jsi tak úžasný, Edo. S tebou je mi tak dobře. Ach, Žofie. Pojď.
On ji objímal. Tak to ne, kamaráde, nebudeš zneužívat situace. Co vy tady šperujete, jo? Chcete donášet? Ne, já tady, Co tady dělá kuchtička na place? já tady mám manžela. Co máte v té tašce? Dejte mi tu tašku. Hovězí. Vy okrádáte pana Eduarda. Tak to ne. To vás na hodinu propustí a už si tady v té branži ani s tou svojí svíčkovou neškrtnete. Zmizte. Zmizte. Hulva, ty jeden nadřazený, ten už mi dlouho krev nebude. Čekala jste něco? Ne, No to bych prosil, tak zmizte. už mizím. No, máš tady ty lidi, Marinko. Eda a Marie. Tak to mi musí vysvětlit. A co ti tak asi jako mají vysvětlovat? No zrovna tobě. Spíš mi řekni, jak ty vysvětlíš svojí ženě, seš tady se mnou. Ty tomu vůbec nerozumíš. Eda vždycky miloval moji ženu. Seznáme, proto se nikdy neoženil, protože každou s ní srovnával. Seznámili jsme se kdysi na jednom plese. Ona tam přišla s kamarádkou, tak jsme si je sedou rozebrali. No, já jsem tančil s kamarádkou a Pepa s Žofí, ale Žofí to přitahovalo ke mně. Tak mám své kvalice, jo? A ne, Eda je kamarád od dětství a kamarádství já s tím, já bych kamarádovi ženskou nikdy nepřebral, ale Žofie se rozhodla pro mě. Ale teď musím být ve střehu, protože on čeká na každý moje klopítnutí. No tak moment. To mi chceš říct, že jsi na svoji ženu žárlíš. No, já na svoji ženu žárlim. Teď jsi říkal, žádný vzruchy, vždycky hodná ženuška. Co se nám to opírá úplně jiným směrem, než jsem si představovala. Já musím za nima. Vaše whisky, pane. Žádnou jsem si neobjednal, já piju bourbon. Toho jsem si vědom, ale tuhle ochutnat musíte. Ta je naše 30letá. Nemám čas, tady mi ji položte. Alespoň ochutnejte. To je stále otrvale. Dobrá. Marie, máš jít se mnou okamžitě do kuchyně. Běž napřed, já tady ještě utřu stoly. Marie, co jsem říkal? Neslyšel jste? Ještě tady utře stoly, ne? Tak šup zmizte. Já musím. Ty, Jindro, počkej. Musíme si něco vyjasnit. Ty tvrdíš, že mě miluješ. Já tě miluju. A já tě taky miluju, protože ti věnuju všechen svůj volný čas, který tu mám. A víš, možná, že už by si to mohl říct, že jsme spolu. Víš, nemusí ti být líto. Ona si určitě někoho najde a bude šťastná. Tak to ne. Já svoji ženu nikdy neopustím. Já ji nikomu nenechám. Je moje. Já jsem si ji vyplal. Víš co, tak hele, půjdem nahoru do té komůrky, pojď. Já tě tam trochu rozptýlím a budeš se na to dívat úplně jinak. Ty palko. Pojď. Myslí do komůrky, jo. Neviděli jste náhodou tu číšnici Marii? Viděl jste ji někdo? A kam šla? Do komůrky. Tak, já za...
A Žofii samozřejmě také. No konečně, tady jsou, Marie. Všechno je na nejlepší cestě. Akorát teď mi Žofie někam zmizela, když ji asi nepopravil. No, to bych vás slyšel už z dálky. A Jindřich, jak jde, nevíš? Ten zbabělec odmítá odejít od manželky. Už rok mi slibuje, že to vyřeší, ale mě už nebaví se skrývat. Budu to muset vzít do vlastních rukou. Ovšem, v tom případě padá naše dohoda a žádný peníze nedostaneš. Tak se koukej stačí. Já žádný tvoje prachy nepotřebuju. Teď už je to i můj boj. Akorát, že když jsme přišli nahoru, tak se svalil na gauč a usnul. No, aspoň to tak vypadalo. No, Marie, Žofie mi plně důvěřuje. Já už jsem jen takový kousíček od cíle. Po tobě teď jenom potřebuji, aby si Jindříčka ještě více zkompromitovala. No prosím vás, všichni příčinu. Stále chybí důkazy. Já jsem chvilku hrál, že se Jindříčka zastávám, ale dělal jsem to na oko tak nešikovně, že to prokoukla, že lžu a musel jsem s pravdou. Takže ji mám pěkně rozpracovanou. Tentokrát si ji už uniknout nenechám. no to ani já jeho. Akorát musíme přitvrdit. Dobře. Ale dneska se to musí dokončit. Za každou cenu. Souhlasím. Za každou cenu. Já jdu najít Žofii a ty se postarej o večeři. Neviděli jste Marie? Číšnici? Pane Jindřich, já vám nesu naši nejlepší visku. Ochutnejte a chtěla jsem vás prosit, neříkejte o tom masu panu Eduardovi, on by mě vyhodil. Dneska všichni nabízejí vždycky, když já piju burba. Ale to je naše nejlepší 30letá, to musíte ochutnat. Já se nedám uplatit. Ale prosím, já, že bych vás uplácala, no to v žádném případě. Já jsem chtěla jenom apelovat na vaši dobrotu a lidskost. No tak. Chutnejte. Oznámit musím, ale ochutnat mohu všeho. Na vaše zdraví, ať vám hodně dlouho slouží. Ženko, já chci taky panáka. Kušujte, už je měl dneska dost. Jedeš, domů, šup. Jdeme. Žofrinko! Končím s tebou i s Edou. Jste oba pro mě velkým zklamáním. Zbalíš si své věci a zítra opustíš náš dům. Moment. Za prvý mě budeš fackovat a za druhý já vůbec nechápu, proč bych měl opouštět svůj vlastní dům. Ne? Tak zrovna před chvílí jsem tady vyslechla přiznání Edy a Marie. Byli spolu domluvení a ty, hlupáku, si jim samozřejmě na to naletl. A vztah si s ním měl. A nebyl to jediný vztah během našeho manželství. Jenomže tenhle už přesáhl veškeré meze. To ucho se právě utrhlo. Já vůbec nerozumím tomu, co říkáš. Což je Eda a Marie. Láska je velmi křehká věc a snadno se změní nenávist. A to je to, co nenávist. Nenávidím tě! Buď sticha, neděj tady škandál, co tady lidi. Co myslíš tím, že mě Eda z Marie zradil? No poštval na tebe, Marii, aby tě svedla, já, abych na to přišla a utekla od tebe k němu. No tak, to ne. To já si se to vyřídím. A s Marií taky!
snažili. Co jste to vůbec za lidi? Tak poslyšte, mladá, nalejme si čistého vína, jo? Váš manžel vás asi nemiluje a je na čase si to přiznat, že teď s váma jenom křaknu, že to já jsem ho přivedla zase k zpětu a se mnou ještě rozkvete. Přiznejte si už konečně, že je na čase ho nechat jít a hlavně ho nechat žít. Tak, to by se vám tak líbilo. Tak to teda ne. My to spolu překonáme. A vůbec, teď to je všechno vaše vina. On za to chudák ani nemůže. To vy, protože jste využila naší nějaké momentální krize. To snad nemyslíte vážně. Vždyť vy jste ho jenom pozemnila. Já bych si nic nesvedla. To vy jste ho jen tak prostě nechala. Teď vy ho vůbec neznáte. Co pak vy víte, co mu dělá dobře, jak je má rád jídlo, víno, jaké má koníčky, jaké čte knihy. Já nic z toho nevíte. Já z toho nic znát nepotřebuju. My uděláme nové koníčky, nové chutě, nové zájmy. Máme 2 syny. No a my budeme mít 3. Jdu ho najít a jedeme domů. Postarám se, aby vás Eduard už nadále nezaměstnával. A taky nikdo v širokém dalekém okolí. A varuju vás, jestli mi ještě někdy skřížíte cestu, tak vás nemilosrdně zničím. S Bohem! Já stejně bude můj. No tak toho raději zabiju. No to se ještě uvidí. Vážení hosté, zachovejte prosím klid. Jsem detektivka Agáta Holmesová. V budově se stala vražda, takže vás musím požádat, abyste si už nevzdalovali z této budovy. Budu potřebovat vaše svědectví při vyšetřování tohoto zločinu. A teď vás požádám, abyste se v klidu čerstvili, protože já si jdu zajistit důkazní materiál. Takže tak 15-20 minutek a pak začneme vyšetřovat. Jestli jste teda jasnovidka. Takže se vás ptám. Byl zavražděn někdo. A kdo si myslí, že byl zavražděn? Co? Marie. Jako byste si nejradši teda Zahradník. No. To tak bývá. Zahradníka tady nemáme. Máme. Tady když máš Zahradník. Takže kdo si myslí, že to byl? Já Marie? já. Jeden. Takže 2 vyznáme tady. Kdo si myslí, že to byl? Eduard. Já myslím, že Eduarda zavraždila kuchařka. A kdo si myslí, že byl zavražděn Jindřich? Já. Já už vím. Dobře. Řekněte mi, že Ona mě měla někdy Jsem tam byla. Minulý týden mi telefonoval a obával se o svůj život. Dokonce, že dostal výhružný dopis. Tak jsme se domluvili. Já bych No, vidíme. Tak jsme se domluvili, že se dnes
sejdeme a všechno probereme. Teď podezřel, aby si se mnou. To jsme bohužel nestihli. Takže já teď zavolám všechny svědky, možné pachatele, které jsem měla zatím možnost krátce vyslechnout. A přeci jenom mě pár střípků do celé mozaiky chybí. A hlavně budu ráda za každý váš postřeh či dedukci, které by pomohly na výběr. Dobře, nyní zavolám všechny podezřelé, protože každý mohl mít motiv. Madame Žofie Němcová. Pan Edvard Miller. Paní Božena a pan Ferdinand Kohoutovič. To říká. A slečna Marie Zvonková a pan Ondřej Bartoš. Pan Ondřej Bartoš. Já pro ní skočím. No to jsem nečekala, že pan Ondřej nepřijde. Ne, nechte. Ale já vím, kde, já pro ní dojdu. Prosím vás, slečno, seďte. Tohle není hra na schovávanou, to je vyšetřování vraždy. Madame Žofie, prosím, přijměte ode mě nejprve upřímnou strast, musí to být pro vás hrozné. Ale bohužel jedná se o vraždu, takže mé otázky mohou být pro vás velmi nepříjemné. Vím, jste vzdělaná, inteligentní žena, pocházíte ze zámožné, bohaté rodiny. Ale bohužel, bohatství vaší rodiny váš otec prohrál v kartách. Takže pro vás byl velmi důležitý výhodný světek. Proto asi tenkrát vaše volba padla na pana Jindřicha. Ne na pana Eduarda, ale to byste asi nikdy nepřiznal. No, chod rodiny jste měla celkem ustavěla dobře, kontrolovala jste rodinné finance, ale co jste měla hlavně pod kontrolou, byly milenky vašeho manžela. Proto mi není jasný, proč jste za slečnou Marí přišla až dnes, nebo proč právě dnes. Promiňte, ale nevidím pointu vaší otázky. No, omlouvám se za svou netaktnost, ale jak se vám upozornila, mé otázky budou nepříjemné. Já totiž vím, že všechny milenky vašeho manžela jste celkem rychle odhalila a zničila. Proto mi opravdu není jasné, že jste tolerovala téměř rok vztah se slečnou Marí. Ledaže byste o ně nevěděla. Ano, vy jste nevěděla, že váš manžel má skoro rok po mně. Ano, máte pravdu. Vždycky jsem každou milenku odhalila, jenomže tentokrát jsem to vůbec netušila. A naopak, já jsem si bláhově myslela, že ty zálety už přešly a že jsem ta jediná v jeho životě. A potom přišel ten anonymní dopis. Úplně se mi zastavilo srdce. Ta zrada a to ponížení, bylo to tak velké, že jsem myslela, že vám v tu chvíli připadala vražda jako adekvátní trest. V tu chvíli možná ano, ale nic mi nepodsouvejte. Já jsem svého manžela milovala. Aha, pan Ondřej. No, pane Ondřej, vy jste měl velký motiv k vraždě pana Jindřicha, vy jste na něj žádal.
Tak nám řekněte, co jste mu nasypal do té whisky? Já musím na záchod. No, má pravdu, musí. Dobře, já se vyslechnu později. Pane Eduarde, kde jste se nacházel v okamžiku výkřiku na chodbě? Já jsem hledal žopy, já jsem věděl, že je rozrušená a bál jsem se, aby neudělala nějakou hloupost. No, já vím. Madame Joffy jste miloval od prvního okamžiku, kdy jste ji uviděl. Mučilo vás vidět, jaký manžel podvádí. Až jednoho dne vám došla trpělivost. Není tohle motiv k vraždě? Prosím vás, to je směšné. Jindřich byl můj nejlepší přítel. Tolik jsme toho spolu prožili. Jeho otec mě podporoval na studiích, pomohl mi se založení svého vlastního pivovaru. To je tak strašné, co se stalo, já to vůbec nechápu, já se s tím nedokážu smířit. A myslíte si, že měl pan Jindřich nějaké nepřátele? Jak se choval k vám? Paní Boženo. Prosím vás, já jsem ho ani neviděla, já vůbec nevím. Pane Eduarde, vy tady máte výbornou, drahou, 30letou whisky. No máme, ale jak to víte vy? Tu máme pouze pro vzácné hosty a velmi dobré přátelé. No já, že jsem zaslechla tady paní Boženu, jak tuto whisky nabízí panu Jindřichovi. Takže se ptám, paní Boženo, proč jste mu ji nabízela? Nechtěla jste ho náhodou otrávit? Prosím vás, neotrávila jsem ho, ale já jsem se o něj úplně bála. Lítal tady, křičel, já jsem se bála, že ho klepne. No a navíc teda, whisky, je to vážený přítel tady pana Eduarda. No, víte, já jsem se tady teda lehce porozhlédla a v jedné ze zadních místností jsem našla tašku plnou hovězího syrového masa. No to snad má být v lednici, ne? Takže se ptám, není to tak, že vy to maso tady kradete a že vás u toho pan Jindřich přistihl? A neřekl vám náhodou, že to řekne panu Eduardovi? No, tak si tak myslím, co mi tak k tomu řeknete? Pane Ferdinande! Cože? Taška s masem! Už jsem viděl. No, a co nám k tomu řeknete? No, ona Boženka občas přinesla kousíček, protože pan Edej blbě platil a my jsme měli hlad. No, takže se znovu ptám, paní Boženo. Není to opravdu tak, že jste se chtěla pomstit a otrávit pana Jindřicha? Ale prosím vás, byl to hulva. Chtěl na mě žalovat panu Eduardovi o tom mase a on by mě určitě vyhodil. Ale já, že bych byla travička, myslíte si to určitě ne. To už jsem si odpověděla. Já jsem se potřeba jenom malinko pomstit. A tak jsem do té whisky nasypala tak jako trošku rýmadla. No, možná, že to byla trošku větší troška. No, ale zase jsem si říkala, že když bude dlouho sedět na záchodě, takže zapomenu, že na mě chtěl žalovat. Ale tušila jste, že tohle whisky s tím vaším koktejlem vypije Andřej. No. Takže se ptám, vracím si k otázce. Myslíte si, že pan Jindřich měl nějaké nepřátele? Pane Eduarde? Prosím vás, kdyby za nepřátelé, Jindřich byl bezvadný chlapek. Možná, že manžele jeho milenek, že ho vládce příliš neměli. Dokonce jsem slyšel něco i o nějaké fyzické konfrontaci, ale
že by tohle byl důvod k vraždě, to si nemyslím. Také mu lidé hodně záviděli. Postavení, majetek, krásnou ženu. Nesahej na mě! Hnusíš se mi! Byl jsi jediný člověk, o kterém jsem si myslela, že mu můžu věřit. Ty jsi byl zatím domluvený s tou svinstvo! Všechno jsem to dělal kvůli nám, já jsem věřil, já jsem doufal, že jednou budeme spolu. Já vím, že jsi ho nemilovala. To není pravda! Prosím vás, klid. Slečna Marie Zvonková. Vlastním jménem Růžičková. Vy jste si změnila jméno. Proč asi? Bála jste se, že by vás tu někdo odhalil? Vy jste pro mě největší oříšek. Vy jste vyrůstala s matkou sama. Otce jste nikdy nepoznala. Matka musela tvrdě pracovat, protože chtěla, abyste studovala. Ale když vám bylo 12 let, tak vám vaše matka za velmi zvláštních okolností zemřela. A co je na tom zvláštního nejvíc? Že vaše matka velmi dobře znala, vlastně intimně znala, pana Jindřicha. Což ukazuje na neuvěřitelnou náhodu, nebo na velmi dobře promyšlený fakt, že vy po 10 letech navazujete vztah se stejným mužem, jako měla vaše matka, než zemřela. A vy jste celou dobu byla přesvědčena, že on může za smrt vaší matky. To je pro mě největší motiv k vraždě. Co nám k tomu řeknete? Nic neříkejte. Já se zeptám teď vás, protože jste vlastně mohli teď vyslechnout téměř všechny podezřelé. Kdo si myslíte, že je tak? Tak kdo? Maruš. No jo, ne, hodná holka. Co to kdo? Zahradní exema. Dobře, tak jestli nechcete typovat, tak dobrá. Tak co nám k tomu řeknete? Já jsem ho nenáviděla. Ježíš, jak já ho nenáviděla. Jo, to bylo dávno, když mě bylo 12 let. Maminka se ho přivedla domů a to už byla leženatý tamhle stol. S madam. Chodil tam tak 2x, 3x do týdne. No vždycky koupil nějaký dárky a jídlo. Bylo to nejkrásnějších pár měsíců v mém životě. To horší to pak byl pád, když to ukončil a vrátil se tamhle k tý. Maminka se úplně zhroutila. Přestala pracovat. Každý den chodila do ulice ho vyhlížet. No. A najednou přišel ten dopis, že se prej v pátku chtějí potkat. No tak si maminka oblíkla své nejkrásnější šaty a šla. Jo, jestli přišel na tu schůzku, to nevím. Ale ráno ji tam našli umrznutou na lavičce. A jenom v těch šatech. Zimně. No jo, ale já ho nezabila. Čemu by mi to jako bylo? Já jsem se mu chtěla pomstít. To ona svojí žádlivostí, ješitností. Ano, máte pravdu. Co? Jsem ješitná. A vždycky jsem chtěla být ta první a jediná v jeho životě. A jeho nevěry mě deptaly. Pokaždé, když se vrátilo od jiné ženy a já z něj cítila jejich parfém, bylo to tak poničující. Ale vždycky jsem to nějak překonala. Až do té chvíle, než jsem zjistila, že má poměr s vámi, dala jsem si vás prověřit. A když vyšlo najevo, že jste dcera té, která mi připravila pár bezesných nocí, tak jsem se rozhodla rázně to ukončit. A mimochodem, možná by vás zajímalo, že ten dopis
tenkrát vaší matce, jsem za Jindřicha psala já. Cože? A taky jsem ho jeho jménem podepsala. Stále mě opakoval, že si s tou ženskou neví rady, že ho stále uhání. No tak jsem se s ní chtěla sejít já sama. Bohužel mi do toho něco přišlo a nemohla jsem na tu schůzku do toho parku přijít. Je mi opravdu líto, že tam vaše matka seděla a čekala tak dlouho, až zmrzla. Ale promiňte, každý normální člověk by se po určité době zvedl a odešel by. Nemůžete mě vinit z její smrti! To teda můžu, ty hnusná ženskině! Prosím, klid. Takže teď vám řeknu, co jsem viděla já. Poté, co se tady Jindřich s Žofí pohádali a šli do pokoje, šla jsem za Jindřichem, protože jsem věděla, že si to jde vyřídit s Eduardem a s Marií. Šla jsem za Jindřichem, viděla jsem, že vchází do pokoje, ale on netušil, že se mezi tím Marie vrátila jsem zpátky do sálu. A když jsem stačila já za Jindřichem vejít do pokoje, tak jsem slyšela ráno, jako když něco těžké rozpadne. Tak jsem se schovala ve výklenku na chodbě a čekala. Věděla jsem, že Marie v pokoji být nemůže. A Madame Joffie, i když nenáviděla svého manžela pro jeho nevěry, nepotřebovala zabíjet manžela. Ne. Ta se s ním mohla kdykoliv nechat rozvést. U soudu by hravě dokázala jeho nevěry. A podle manželské smlouvy by jí byla přiznána většina společného majetku. Tím ho měla i v hrsti, protože on to věděl taky. Věděla, že se k ní vždycky vrátí. Jen její ješitnost trpěla, chtěla vyhrát. Její pozice trpěla, když se její manžel zamiloval do matky Marie. No a pak, když se zamiloval i do její dcery. Ale i na to měl své páky. A slečna Marie, ta Jindřicha nenáviděla. Takže se rozhodla svést ho, rozvést a zničit. A domluvila se s Eduardem, protože ten chtěl vlastně totéž. Nenáviděl Jindřicha, protože mu sebral jeho lásku. Měl největší pivovar s nejlepším pivem. Takže po rozvodu čekal, že Joffie je jeho žena i s tím receptem a s pivovarem. Takže teď vám akorát můžu říct, koho jsem viděla vyběhnout z toho pokoje. No Ondřeji, právě na to rozuzlení jdete. Tak nás tak konečně řeknete, co jste nasypal panu Jindřichovi do té whisky. No jenom prášky na spaň, no aby tady s mojí Maruškou nemohl přece nic mít. Ano. A já si myslím, že jste se potrestal dostatečně tady koktejlem od paní Boženy. To teda. Tak snad už je to v pořádku. Takže můžete se tady ještě posadit. Takže z toho pokoje jsem viděla vyběhnout vás, pane Eduarde. Slušné. Ale nikam nepospíchejte, nikam neutíkejte. Venku čekají četníci. Tam byste daleko neutek. Pojďte nám radši říct, co bylo v tom pokoji. Co jste si řekli s panem Jindřichem a proč jste ho zabili? Vy nikdo nevíte, jaký to je. Bejt celý život někomu vděčný. Já jsem ho nenáviděl, mě neustále ponižoval. Běhl do pokoje a začal na mě řvát, že jsem nula a že bez něj bych končil na ulici. A že moje pivo, že je žumpa a ať se mu nesnažím vyrovnat. Tu chvíli mi došlo, že celé jeho tajemství je v jeho hlavě a když ho do ní praštím, zbaví se jeho i toho piva, od který já pořád poslouchám, jaký je skvělý, jak je jedinečný.
když ho zabiju, ho už nikdo nedokáže vyrobit. Tak jsem vzal do ruky těžký svícen a několikrát jsem udeřil. Ty blázne! Zabil si ho úplně zbytečně! Mě by si stejně nikdy nezískal. Nikdy jsem tě nemilovala. Byl jsi pro mě jenom vrbou, které jsem se mohla vyplakat, když měl Jindřich nějaká ta své uklouznutí. A kvůli tomu receptu si ho vážně zabijete. Ty jsi opravdu uvěřil té historce, že se ta receptura dědí z otce na syna a nosí až po zbytek života pouze ve své hlavě, no tak to seš ještě hloupější, než jsem si myslela. Ta receptura je bezpečně uložena u našeho notáře, takže naše pivo bude stále to nejlepší. No. A zazvonil zvonec. Tím jsme přijde program a asi přijdou četníci. Ano, prosím. Tak pojď, mladej. Oko za oko, zub za zub. Dostaneš provaz a půjdeš za Jindřichem. Ty